Já jsem právě přijela z Amsterdamu, teda před pár hodinama, ale dělám teďka teda pro vás videjko, který se vám za chvilku pustím. Asi měsíc zpátky se mi ozvala holčina, že jestli bych nechtěla jako do Amsterdamu nebo někoho hledala. No jenže pak už mi nějak nenapsala a já jsem se to nějak neozvala, ale spojila jsem se s přítelem a on, že už tam jako byl a že by rád jako prostě jel. No a tak jsme jeli. Jeli jsme teda z cestovní kanceláří České kormidlo a fakt úžasné. Klidně bych jako jela a jinam s tady tou kanceláří. Nemám žádné jako výtky. Autobus perfektní, průvodce taky úplně skvělej. A teda sice jako v Amsterdamu se chce snížit turismus, takže je tam zakázáno chodit jako s tím průvodcem, aby vám prostě vysvětlila, že tady je tady to. Takže se tam bylo prostě rozchod. Jediný, co tak měli třeba na hodiny domluvený muzea, kdy se sejdou u těch muzeí a kdy půjdou vlastně jako dovnitř. A takhle. Ale přednášku o Amsterdamu a takhle ovšem nám dával průvodce v autobuse a myslím, že jsme se dozvěděli opravdu dost užitečných věcí a zajímavých, takže fakt jsem spokojená. Za celý zájezd jsme teda dali 2300, s tím, že my jsme teda s přítelem, jelikož už tam byl, tak jsme nevyužili ty plavby lodí jakoby s tím průvodcem, ani jako do těch muzeí. Jsme nešli, šli jsme si prostě po svých věcech, které nás jako zajímaly. Jediný, kdy jsme teda byli s tím průvodcem, tak to bylo ve Skansenu, kam jsme dojeli dřív než v Amsterdamu, což je nějaký 25 km od centra Amsterdamu. A tam byly prostě jako mlýny, takový ty starší domečky a bylo to fakt pěkný. Viděli jsme výrobu dřeváčku. To bylo strašně fajn, jsme se prostě smáli toho, vždycky ten instruktor prostě průvodce, místo toho, aby prostě řekl dřeváky, tak on vždycky dřeváčku. A bylo fakt fajn, bylo to hezký, vtipný. Teda jako spát v autobuse bylo docela záhul. Hlavně když přítel prostě usnul, jenom když leželo na mých nohách, jinak prostě neusnul. Takže já jsem spala tak šlek prostě, bylo to zajímavý, ale jak říkám, já jsem se to fakt užila. Myslím, že přítel taky, byl to fakt perfektní zážitek. Máme spoustu fotek, spoustu videí, ze kterých teďka teda budu stříhat to video. A já doufám, že se ho užijete. Nebudu to už dál prostě okecávat a pojďme na video. To je všechno. Musím nadvat s lopatou. A ještě chci si vzít tu džeku. A jen poštář. Hurá, Žižkové. A Žižkov je dobré jenom na to, aby tam byl na Mám to dobrý. Tak to. Tak to. A v těch budetích tam. V těch konfliktách jsou lepší. V čem? V těch konfliktách. A to jsem si s tím měla dělat, no. Včera. Já jsem se potřebovala balit. Já jsem nestíhala sem. A ještě jsem měla dělat ty stripsy, nebo jak se to jmenuje. Říkejte mi Barb. Ale Jarda měla spojené strany. Je 2:30 ráno a my stále nemáme data. Jednomu nám to nechce fungovat. Takže asi budeme celý víkend bez internetu. The morning breaks to leave behind the night I need to get me by. Safe and lonely, it's the same old sound for days to come. And they have the rough inside shape. Vidíte hroubý výtvor,
Now the heel and torso cut off the traditional way by hand. Teďka ten kuci obrousí ručně. Vyfouká tu vodu. Má sílu. Why are we doing that? Je to vodě vzdorné, odolává to mrazu. Wear with thick woolen socks and one finger space behind to avoid blisters or fracture comfort. Nosí se tam teplé ponožky a musí tam být hůle, aby tedy to hřálo. Thank you very much for your attention and have a nice day. Welcome. I think your guide is going to translate. Yeah, I'm here. Oh, you are sorry. I thought you were hiding behind the pillar. Right. So, good morning, welcome. Good morning. I'm going to show you how we make cheese. And we make cheese from the milk of 3 different animals: a cow, and goat and sheep. Kozí a ovčí. Ovčí? Is that Ovce. Sheep is ovce. Oh, okay. So we put the milk in a barrel like over there. Dáváme do té velké obří nádoby mléko. And then we add this liquid. This is called rennet. Dáme tam sířidlo do té nádoby potom. A tady vidíme ten výsledek toho procesu. Yeah. So the milk separates, you get some lumpy stuff and liquid. Vznikne ta syrovátka, ta tekutina. Take that and we put it in here. Tu tvrdou část dáme do toho obalu. Takový to má výsledek po 2 hodinách. Put it on the shelf like that. A potom for 4 weeks. na 4 týdny to dáme tam na to vyzrání. After 4 weeks it's young cheese. Po 4 týdnech je to mladý sír. Young cheese. So this is not like a young goat, but young cheese. Tak, thank you very much for demonstrating. I close the blinds and carry on. I'm not afraid. Nejedla bych to. Není špatné. Já jsem vybíral. It's the same old sound, the common ground. Just leave me be, don't ask me why. Jak mi se zarví to trička. And tears will freeze, I'm left to dry. Safe and lonely. The night arrives, polluted lights. I open up and let it shine. The moonlit sky. Čekáme na papu. No, stejně bych se prošel k tomu nemohu, to je hezký, je tam taková loď. Můžem. Pak se tam někam na kafe, asi ne. Třeba nakonec ta cena bude jiná než na internetu. Můžeme se podívat, když nebudeme. A mají to dobrý. Dobrý výběr. That never lies. It's what I need to get me by. Prší. A já mám prostě jeden deštník, protože já už si prostě nedám deštník. A do toho se vůbec nefunguje. Já jsem stejně mokrá jak prase. A jdem radši do Buza. Se cítíš víc v tomto počasí v Amsterdamu. Je to na hovno, no. Ale je to lepší, než být tady v tom počasí třeba v Praze, víš co? No to. Just for a moment, yeah, what if the things we dream about could be reality? Could be reality. Just pure emotion, yeah, the feeling of
just floating through the galaxies. Dobrý děda bude. Imagine you with me and all the things we'll see. Yeah, the diamond rings and the ocean breeze. Yeah, we can do anything. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights, we're burning bright. No, we're never gonna be the same. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights, we're burning bright. No, we're never gonna leave this place. Every new sensation's got us making. Ale tam mají taky napsané, jsou houby tady to slovo. Tam píšu rodový jméno. Kopy na to. Yeah, we can spend our whole lives. Imagine you with me and all the things we'll see. Ne, to jsou ta ulička. Yes. Ty vole, to je to. Jo. Yeah, the diamond rings and the ocean breeze. Yeah, we can do anything. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights, we're burning bright. No, we're never gonna be the same. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights, we're burning bright. No, we're never gonna leave this place. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights where Já ti to potom musíš to dát tak, aby ty si měl moje oči. Chápeš? Musíš se mě poskládat jako obličej. burning bright. No, we're never gonna be the same. We can go to a different world. Take my hand, we can get away. All the flashing lights, we're burning bright. No, we're never gonna leave this place. Never gonna leave this. It's the same old sound in the same old town. I wake up early with a sigh. The morning breaks to leave behind the night I need to get me by. Safe and lonely. It's the same old sound for days to come. I close the blinds and carry on. I'm not afraid to stay away. What comes around can stay, I'm fine. It's the same old sound. Reálně my jsme přejeli, já jsem 6:57 a v 7:03 na autobus, teda vlak. Ale stihla jsme, máme i místenky, všechno jsem koupila tak jako 2 minuty před. The common ground. Just leave me be, don't ask me why. Behind these walls, no one told. Jdu domů, ale reálně mě strašně bolej nohy. Jako máme rozlámaný z autobusu, prostě jak jsem nevěděla, jak mám sedět. A prostě kam mám dát nohy, protože
Jirda ležel na mě, protože prostě já jsem usla jakkoliv, ale on usnul hlavně, když ležel prostě na mě a bylo jako fakt jako když leží v posteli. Takže mě fakt byly nožky a jsem ráda, že chodím a těším se do sprchy a pak si dám klidnou neděli, protože bylo to šílený, ale bylo to skvělý, takže abych konec tam zůstala díl, prostě jako fakt úžasný výlet, jako. Já už jsem doma a rozhodně vám doporučuji nekupovat si borůvky do autobusu, když tam ani nesvítí světlo, jo, prostě jdete ve tmě, koukáte na film, pak to tak dopadá, prostě zašpiníte si trošičku od borůvek, takže nedoporučuji. Já teď jdu do sprchy a doufám, že se vám video líbilo, protože bylo to masakr, ale užila jsem si to fakt taková skvělý, jako doporučuji určitě je takhle se podívat, hlavně pokud se bojíte prostě ještě cestovat úplně sami, tak takhle s váma jede víc jako Čechů a hlavně prostě jdete autobusem. Tam je zpět, nehrozí vám, že vám něco ujede, takhle. Takže do začátku je to určitě skvělý. Tak se s váma loučím a čauky!